Ne, ne, ne. Okay. Nazdar lidi, já jsem Kolpik.cz, neboli Kolpik na vás vítám u úplně nová videa. A dneska si zahrajeme na serveru Hypixel a zahrajeme si minihru s názvem Warlords. Ta se mnou je to dneska Altík a... Čau. A já mám škytavku, to už se dopředu omlouvám. Mám škytavku, takže se omlouvám strašně moc. A ještě předtím, než začne hra, pustím hudbu, tak Altík nám tady vysvětlí, o co tu jde a... ukáže nám to tu, jak to tu funguje. Takže pojď za mnou. Tohle je teda hra Warlords. A tady na začátku si zvolíte rasu. Buď máte šamana, mage. Kit. A prostě tady máte kity, takhle vypadají. No a jsou... A potom ty hry tak jsou rozděleny na dvě jakoby, části. A jedno je Domination a potom druhý je... No Domination tam jde o to, že se kradou vlajky a v tom druhém jsou dva týmy a kradou se vlajky a v tom druhém tak se obsazují takový pole, to uvidíte. A až se hraje, tak každý má zbraň základní a potom se získávají další, dají se různě opravovat, získávat, potom z hry získáváte rozbitý, ty můžete zase opravovat, potom si můžete i kupovat, dokonce to je legendární, epický zbraně a já nevím co všechno. A tak dále. A Altík vám řekne teďka takovou historku. Jo, a ještě, že až se bude hrát, tak v inventáři tak jsou takové různé věci a to jsou taky útoky, které se taky můžou vylepšovat. A může se vylepšovat strašně moc věcí. A takovou historku, že Kolpik tak mě přinutil, ať si zahrou kdysi Warlordsy a že prý to hraje už strašně moc dlouho. Jak dlouho jsi to asi hrál? Měsíc? Asi měsíc. A to. A říkal, že za celou tu dobu nezískal ani jednu epickou hru. Ani jednu epickou zbraň. A já jsem se tam připojil, zahrál jsem si jednu hru a první zbraň, co jsem měl, byla epická. Takže tak. To je smutný trošku. Kolpiku, a kde jsi? Je tady, a takhle vypadá ta epická zbraň, co mám. Jo. Takže já vám ukážu ještě ostatní zbraně, co mám. Já jich mám víc. Tady potom Repair Weapon, což je ta kovadlina. Tak tady si pak opravujete ty zbraně. A já vám ukážu... Ježíš, já mám tu škytavku, to je strašně hrozný. Tady mám weapon inventory, tady mám ty zbraně, které vlastně... Ježíš, škytavka. Tady mám zbraně, které vlastně, jak vidíte, nejsou až tak špatný, ale jde to. A když se vám nějaká zbraň nelíbí, což se mi teďka jedna nelíbí, tak vy tu zbraň můžete takhle spálit v peci. Teď jsem ji spálil a získal jsem Magic Dust. A za 25 Magic Dustů si můžu vyrobit zbraň klasickou. Ano. Takže tak. A teoreticky bych mohl zapnout hudbu asi. Hotovo, takže hudba už se zapla a my už bychom mohli teoreticky asi na tom. Jo. S Altíkem a... ještě, a... já jsem Mage a... Mage? A Kolpik je... Mage nejsem. Mage jsem. Jo, Mage jsem. A Kolpik je Paladin. Jo. A každý ten kit má jiný to brnění a tak. Takže teoreticky bychom na to mohli jít a my jsme se rozhodli, že si zahrajeme Domination. Jo. Ano. O, v jakém si týmu? Modrý. Modrý. Modrý? Já taky, super. Protože my jsme si dávali party. Jo, to je pravda. A o co tady půjde vlastně, Altíku, v této zrovna hře? Co tady budeme dělat? No, jak jsem říkala, tak tady se obsazují takový ty území a nakonec kdo jakoby... Na konci víckrát obsadí různý ty území, ono jsou tady počítá na body a kdo bude mít víc těch bodů, tak vyhrává. A tady, tak jak máte prostě v invu, v tom jednom jsou to ty, prostě to brnění na toho koně, tak tím si otevřete prostě koně a můžete na něm jezdit. A pak tady máte, vidíte různý spély, který vám dávají třeba rychlost, dávají vám větší sílu a tak. Nebo třeba když jsem já paladin, tak mě healujou třeba většina těch spellů. Takže asi tak. A já můžu útočit na dálku. A normálně se bojuje levým tlačítkem od myši a pravě se dávají taky speciální, který si můžu používat vždycky až za nějakou dobu. Jo, na té zbraně a i na tady těch spellech to jde používat pravým. Ale co jsme řekli k tomu všechno, ne? Co jsme chtěli? Ano.
takže tak. A není tam žádný texture pack, no vlastně je k tomu texture pack. Je texture pack, ale ten se vám stáhne automaticky, nebo musíte dát ano prostě a pak se vám dává automaticky. No. A úplně blbý je, jak má to škytavku, už mi ta škytavka vážně štve. A už začíná přestávat, což je dobře. Takže tady asi ještě počkáme. Tak tady je kvůli těch hráčů úplně ty luxusní zbraně. No právě. No ty máš taky dobrou, ty máš epic. Kterou bych já bral. No si jich měl asi 5. No. Ale oni asi nějak nejdou vyměnit. No právě já jsem, jak jsem si mě přece snažil nějak dát a ono to prostě nejde. Třeba tohle to kladivo, to jsem, to se mě taky hodně líbí. Jo, to je legendary, tu tam myslím dokonce. Jo, každá ta epic a legendary zbraň má nějakou animaci. Jo, jo. Počkej, pojď ke mně, zkusím ji ukázat. No teď už jo, to jo. Teď dělala takový blesky okolo sebe, stojí na místě. Vždycky po nějaký době. No to vždycky trvá, no. Tohle zbraň právě, já jsem měl, jak jsem měl ty ostatní, tak právě měl třeba tu animaci prostě pořád a byl mnohem hezčí, ale prostě tohle silnější. Pořádně, jo už. Ježiš, oni tam byli hráčové, nevadí. Stejně to určitě lidi aspoň trošku viděli. A vy se nějak můžete i levelit tady, já mám level 0,1, takže level 1. Ty to zjistím. Máš to napravo. Já mám level 1 paladin. Oho, já mám level 10 mage. Ne mage, to je prostě jak jsi se vylevlil. V takových knížkách. Tak no já už mám level 10. Wow. A mám level 1, ale já už jsem zapomněl, jak jsem se dostal k ním knížkám, takže už se asi nevylevlím. Jo, to já asi nevím. Právě ty jsi mě to poradil, tak já jsem si to rovnou dal až na 10. No právě, to vím. Ty jsi měl hodně levelů. A ty jsi to podle mě taky dal, ne? Ne, to není možné. Možná na jiném. Hleda, že bych měl jinou klásu ještě. Ze kterou to jsem hrál. Já si myslím si, že hrál jeden čas za Variora asi. Myslím. Nevím. A šamana tak můžete používat asi až od level 25. Jo. Nějak. Ale šaman je jeden z nejlepších, ten prostě vás dává hodně. Ten prostě zase vás pozobí. Podle mě se potom nevyplatí mít toho šamana, když už máš hodně třeba vylevlenýho, třeba toho mage. No právě. A ono to možná vyjde na stejnou, ale když si pak vylevlíš na max toho šamana, tak to je pohoda. Mm-hmm. A ono už za chvíle nám to začne, takže to kicem to aspoň trošku zdrželo. Za 17 sekund. No. Vidíte i na obrazovce, jak vám to pěkně to. Prostě píše, to máte prostě na iPixelu furt. Takže asi tak. A jinak je to ještě v beta verzi, takže jsou tady možná ještě nějaký chyby. Podle mě už to není v betě, bylo. Ještě je tam pořád napsaný. Jo. Tak já si vezmu koně. Já jsem kliknul pravým na toho koně, jste viděli? A najednou na něm. Tam jdeme. No jdeme nahoru na kopec. Na kopec, ok. Ty tady někde taky budeš, viď? A musíme obsadit co nejrychlejší kopec, já se už vyexpím, to mi je většinou nejvíc hráčů. Jo a už tady vidíte na obrazovce, že červený něco obsadili. No a už tady jsou. Jo. Jo, je tam hodně, já jsem se vyexpil. Jo, už na ně utočím. Ty kráso, no tak to ne tohle, tam jich je moc. To nedáme. Se stáhnem. Aha. Díkám, ne. Ne, jde po mně šaman, no tak to... Jde po mně taky jde šaman. Má jedno jsou sečteny. Já jsem utek. Já jedu na koně, ne, on mě zabil na koničkovi. No, škoda. Aspoň mám to, no tak nic. Já jsem umřel na strašně krátkou chvíli, takže jste to nestihli vidět. Co to všechno je. A dělá to celku zajímavý zvuky, že Altíku? Ano. Jako třeba, teďka že... Teďka jsi někdo dýchal, není tady náhodou kipling? Nevím. Je to možná, on s náma ještě v hovoru dá, myslím si, že je kipling Eddie. Možná je, ale jakoby teďka ta zrovna není, protože šel jíst. Jo. A nebo to je. Nevím. Taky to slyšíš? Jo. Takový zvuky mikrofonu divný.
Jako by si zapínal a vypínal mikrofon. To je jedno. No, nevadí. Ten možná slyší taky plinga. By the way. On je trošičku dneska mimo, takže... Jo, jo, přesně tak. Yes, mám kill. Ne, já mám další kill. Červeným. A je to Kipling. Taky jste slyšeli takový dýchnutí. Jo. Přesně, teď já to slyším celou dobu. Ne, já můžu. Ne, mám docela na hostu hudbu, víš. Je takhle. Bye, yes. Bye. No. Ježišmarja, můžeš toho Kiplingu nechat. Však něco řekni. Kiplingu. No, je tam Kipling, no. Pane bože, u nás tady celý den Kipling straší. A díku, vyřeším to následovně. Hotovo, odpojil jsem Kiplinga z hovoru, hotovo. Super. Mě se jen tak nezbavíš. Co to je? Co? Ještě. Ty krásu, my se toho Kiplinga nezbavíme. Já půjdu na farmu. Půjdeš taky? Můžeš jít. Nebo očkej, jde farma? No prostě tam, jak ses na začátku spawnul, tak hned vedla. Mě dojeďka po červeném, by the way. Jo, farma, to je tam, jo? To vím, ale to je ode mě strašně daleko. Jo. Teďka jdu po někom, kdo má level 100. Teďka, jdu na svým koníkovi. Ježiš, já mám tím okolo sebe jako blázen a vůbec nic nevidím. Toho. To vrátíme hvězdnu. Jo, počkej, kde jsme? No, jako trošičku prohráváme. Jo, už to vidím, já jdu k vám helpnout. Já teďka jdu jinam trošku, ale... Já teďka jsem na farmě. Kiplingu. Kiplingu, fakt, odpoj se. Ach jo, asi slyšíte teďka, no, nebo jste slyšeli, myslím si, že horší můj zvuk. Kvůli Kiplingovi, by the way. My jsme ho stokrát snad odpojili a... Prostě se připojí ten blázen. Že je to skupinový hovor. Ach jo. Máte to. A tíku... Já jdu tady na mají jazz, nebo jsem ho, good. Tak co, jak jsme na tom, jo. Jsme na tom špatně. No máme jakým obsazený... Dvě nebo tři. Ne, červený to chce obsadit. Po něm. Já jsem u farem. Nebo u dolů, nebo jak se to tam jmenuje. Je u dolů, okej, já tam jdu. Je to taková ta rokla, víš? No, já tam jdu. Jo, už jsme to tu vzali. Už jsme ovládli. Ty krásu, oni nám ovládli dva. Tamhle. My máme ovládli dva midy. Jenom. No, ale vyhrávají celkem slušně. No to jo. Ty krásu, oni mi dávaj. A to jsou jenom dva proti mně. Oni jdou po mně dva, jakože. Jako to je trochu a ty jsi v těch dolech? No, byl jsem asi za chvíli. Já mám, kdybyste tady počítali asisty. Jo, počkej, oni jste je počítali. Ty kokos, on má nějaký bum bum hack, nebo já nevím už, fakt, jako. Ježiš, jdi už prý s těma tvýma bum bum hackama. No bum bum hack je Kilaura. Víš? V tom SGčku to bylo fakt ale hodně zřejmé. Jo, jo. Jsme hráli. Ještě koukněte, hráli jsme... Survival SG... game a tam byli hackři. Ne, jde po mně mage a úplně mě hitnu. Tak to tak. Ty krásu, mně se toto začíná docela sykat, by the way. Jo? Mhm. Tady je strašně hráčů, by the way. Sakra, jsem umřel. Jedna rána a spí jak vrána. Dvě rány, tři, ne. Jemu už zbývá málo, dvě rány nebo rána. Jo. You... Rána. He was die. On umřel, jej. Jo, jdeme po týpkovi. Jo, mrtvej. Kam jdem? Nebo kam jdem? No, jako by tam, jak se spanul na začátku, tak tady trošičku velký fight. Jo? Hm. Já mám přijdu hnedka help, no, to je to jen trošičku, tady je víc. Takže potřeba. Ty krásu, vidím. Jdu tam. Jo, zabil jsem dva, teďka. Jdu ti help. Jo, náhodou to tady celkem...
Ty krás, ne, tak uvolni, uvolni, beru zpět. Uvolni hodně. Jedu k tobě. Je po mě meč. Jedu k tobě. Já ti dohlepnu. A kolik vás tam je? Pojď pomoct tím mečem. Já jsem zabil, okej. S tím nemám problém. Jo, my jsme to odrazili. Ne, počkej, před nám, před tím, jak jsme se spawnili, tak je taková farma. Pojď na tu farmu, pojď na tu farmu. Jdu zpět, neodrazili. Pojď na tu farmu, pojď na tu farmu. Já jsem umřel. Já jsem to vůbec nečekal, já jsem se koukal dopředu k tomu, prostě jak jsme to obsadili. A on mi mezi tím nějaký mají zaujíme ze zádu. To spíš on. Já mu nedám, aby měl kill za mě. Já mu nedám, já mu nedám, aby měl za mě kill. Já mu 12 asistů, ty kráso. Hustý. A 3 killy. Já jsem utek nám domů. 4 killy. Já jsem utek nám domů. Ty krásu, červenou všechno ovládaj. Mrtvej. 5 killy. Ty krásu, červenou všechno ovládaj. Jo. Pojď na tu horu, no, jak jsme tam byli na začátku. Koukni se na ty čísla, trošičku jsme fakt prohráli. No musíme kouknout do tabu. O, koukni na top. To jsme prohráli. Takže, můžeme zkusit obsadit tu horu. Tam je málo červený, chladíku. No, já tady trošičku, tady zrovna v jednom bojuju, zase tam na začátku. No, umřel jsem. Ne, on má anti-knockback, týpek. Týpek má anti-knockback, já jsem chcípnul. Jak vidíte, tak prostě v tabu, tak tam těch červených je až moc, to ne, my nevyhrajeme. To se nějaký asi z nás odpojil, nebo já nevím. Paladina, paladina, ne? Chcípnu. Čus. Čau. Pojedeš za mnou? Ano, já, tady trošičku jsou fajty, hele. Nechceš jít sem? Ty kráso! Tak tady se mi to nehorázně seká, kámo. Jo. To je pěkný. Co teda neseká? Si děláš srandu, že někdo volá na Skype? To mi nehorázně hráčů, na ně to slyšet, nebo? Dobrý, tak. Tak jsi tak nějak sníž vzdálenost. Ty krásu, je, a počkej, kde všichni berou ty pláštíky, Iron Golemský? Co? No, gamer má pláštík s Iron Golemem, Jirka ho má, a teďka ho měl jeden týpek taky. Fakt? Jo. Nevím. Já bych se docela taky koupil. Jako pláštík. Ale ne na Optifine, jakože. Tak jo, tak. Já jsem asi umřel. Ty krásu. Když tak si fakt dej menší to, menší vzdálenost. Já mám 18 čanku. No, tak to si zmenší. Už mám 10, to stačí, ne? Jo. No, už mi to jede na pohodu. Zatím. Ty krásu. Ty už je vedu skoro dvojnásobně. Ty krása, já se ho snažím zabít. Jo, ovládáme jednu část ovládáme úplně s přehledem. Hm? Ty duly ovládáme. Jo, teďka v tom případě ovládáme úplně všechno. Děkuji. Teda až na jednu horu. Až tam nějaké tři věci neovládáme. Ty máš nějaký bugly, já teda vidím, že ovládáme všechno až na jednu. Fakt? Hm? Já vidím stables, mine, že máme ovládlý a nic víc. No, tak jsme trošku jo. A získal jsem jednu broken weapon a já vám hnedka ukážu, k čemu to je dobrý. Je super, aspoň to ukážem. Ale i tak, jako GG, prostě GG button. GG. Prostě GG button, jako byla to dobrá hra, ale jo, nevyhráli jsme, ale nevadí. Já bych měl z toho, kdyby se dostal takhle ve videu epic. Dostal jsem blbou. Já taky. Dostal jsem tu klasickou zelenou. Takže spálit. Asi tak. Takže jsem ji spálil, ale tíku, pojď ke mně. Počkej. A jo, kde jsi? U toho villagera. A no, tam je trošku hodně lidí. Na lobby 6. Jo, taky možný. Jo, já jsem jenom dvojice. Tak tady, čau, pojď sem, pojď sem, pojď sem.
A pojď se do té kovárny, tady se rozloučíme. Jo. A tady se pěkně vypaluje zbraň. Takže my doufáme, že se vám toto video s Altíkem a z minihry Warlords aspoň trochu líbilo. Pokud to nás nechte, like, komentář či odběr. My se na vás budeme těšit u dalšího videa a zatím ahoj! Čau!